je co nejdřív. To je tvoje věc. Potřebuji peníze. Nemám žádné. Další. Vím všechno, že ty a... To není to. Musíš mi pomoct. Takže... Už dva dny se nic ne. To je naše druh. Ne, dvě lety. Už si něco měsí, ale jdi už. Vrátím se. To snad víš. Prosím tě, dvě. Jestli o něj to nechci. Víš, co tě čeká? Jakoby se to se nepovalo. Prosím? Říkám, že jsem Nicky nikde nenašel. Nicky? Franci, stalo se ti něco? Co by se to měl stát? Nevypadáš dobře. To tím nevím. A nechci si něčeho napít? Ne, to nevím, opravdu. Tak ty jsi ji nenašel? Ne. A možná, že je to dobře. Jo. Udal jsi s Charlesem. Charles a Nicky? Ty si myslíš, že je mezi nimi něco vážného? Jo. Jen oni celý zblázni. A Nicky? To nevím, že nám se těžko vytláč. Chudinka Nicky, žít sama v tom domě na kuzu. Cítí se asi do mě opuštěn. Ty taky, Francis. Nemluvila jsem o sobě. Proč si mi nechci vzít? Protože prostě nechci. A už to mám. Od té doby, co se vrátila... Jste s tebou. No ano, jsi jako vyměněna. Hlouposti. Svět mohu teď nevypadá dobře, ale to by přece se vrátil, že nemám žádné. Tak proč to neuděláš? Přesně to. Že tě mám rád? Ano, vím. Pro tebe se osobně dělat co hodně. Třeba s tím razí? Prosím tě, co to říkáš? No to přece vždy budu páčit. Tak co je dneska nové? No a co tě konkrétně zajímá? Co s tím lehce? Se sítnem. No včerejší rádio hlasilo, že po něm nepřestávají hledat, ale dnešní noviny jsem ještě neřekl. Obrlohou, že? A kdo bude obětí?
žena, koho byste vybral vy? Ženu. A samozřejmě hledou a krásnou. Samozřejmě. A pokud jde o vražedný nástroj, mohla by to být indická výtaže, nebo snad exotický jed. Ne, já je díka. Hastingsy. Vy jste romantik. Pouze čtvrá detektivky. Ne, jste nebo lepší žádný romantik. A pohodlí na chvíli. Nechává se vás o popis. Mon šer vypěsaný mocujete.
Přijede, vždycky veselé. Někdy až trochu moc na tady zapadlý kolik.
už se někdy usadí na trvalo. Ten jejich bratr si pořád přemlouval, ale ty nechci ani slyšet. Bratr, já ne. Charles Weiss, takový chudokrevný papí. Dělají taky advokáta. O, snad není pan Weiss dostatečně někdy zamilovaný. Je do ní celý pryč, jestli to chcete vědět. Když on je takový nekluba a dobrý advokát to taky není. A proč pak ne? No, já nevím, jestli vám to můžu říct. Jen směle do toho, pane Trochte. No, předevčíře, po té nehodě zavrte. Zeptám se si někdy, jestli vůbec to nevzal poslední ulic. A víte, co jsem zjistil? No to opravdu nevím. Vajsí to vůbec neporadil. A přitom byl nějaký půl roku, co byla někdy na těžký operaci. Ale co pak? Zápas lepího střela. Když jsem mi to připomněl, tak to tady zepsala ještě, než jsem se to osobně Vajsovi poslal. O, to byl od nás opravdu hezké. Snad jsme lidi, ne? Musíme si pomáhat. A je vůbec ta závěť správně svědecky podložena? Kdo ji podepsal? Vy s paní Kroftovou? Je pán, dobro jsme se zaženou chvíli, vůbec plíž. Ale svědci museli být, ne? Jistě. Tam, služebná odtud a její muž. A musím říct, pane Krofte, musím říct, že vás má mademoiselle úplný poklad. Je moc hodná na moju ženu. A to já dovedu ocenit. Tak co si myslíte, panu Krofovi Honoru? Na můj vkus jsi mnohohodný a jak sympatický chlapí. Tak vám se líbí? Vám zřejmě ne? Já, který znám takto přes svět, si nemohu dělat iluze o svých blížních. Promiňte, že na to zapomněl. Milí hejsinci, vy na to příliš často zapomínáte. To děvče má pozorné oči, všimli jste si? Takové široce otevřené, jako mobil. Pojďte, vás na ten zmarant. O, to co necháme být vám, kapitáne. Já jsem vždycky byl a zůstanu realista. Ale nevím, kde se mama se tak zdržela. Promiňte, pánové, že jsem vás nechala čekat a prosím, posaďte se. Chcete si něco napít? A musím se sedět. A já také. Matmaře. Stále ještě nechám, proč jste mě chtěl navštívit. Stalo se snad něco? A naštěstí ne, mademoiselle. Víte, co je tohle? Kulka? Ano. To, co vám dnes přelétlo kolem hlavy, nebyla osa. Chcete snad říct, že to byla tahle kulka? A podala byste mi laskavě váš klobouk? Prosím, malý otvor v kutulce. Podívejte se sama. Snad si nemyslíte, že to mě nějaký blázen střílá? To by bylo už trochu mocné. Třetí nehoda v posledních třech dnech. Opravdu jenom nehoda. Co by to mohlo být jiného? Kdy došlo k té první nehodě, mademoiselle? Předevčírem a na večer. Měla jsem si věc autem. Kdybych jela jako obvykle, ztratila bych přímo z útesu. Selhala by to všichni brzdy. A co vás zachránilo? Moje zapomnětlivost. Musela jsem se pro něco vrátit, tak jsem zoufala do zahrady. Měla jsem přímo do rododendronu. A jak to, že vám selhaly brzdy? Mechanik říkal, že se odstupovala nějaká maličkost. A kde máte garáž? Vzadu. Zamykáte ji? Proč bych ji měla zamykat? To tedy znamená, že se v autu mohlo dostat dokoliv. Ano, ale proč by ne ten důvod? A máte se, můžu, co máte nějaké příbuzné? No, jo, ale hodně vzdálené, že v Yorkshire. Máte nějakého nepřítele? Neznám žádné. A co služebnictvo? O všechno se mi stará Ellen. Ano, a ještě jedna věc. A co ta druhá nehoda, jestli jsem tu řekla? To nestojí ani za řeč, když se chodím koupadlo v moři. Chodím většinou takovou krkovnou stezkou přes útesy. Včera, když jsem byla se v polovině, uvolnil se nám třeba hlad. Minul mě jen o kousek. Mademoiselle, musím vás varovat. Jste v nebezpečí. Ve velmi vážné nebezpečí. Mně můžete věřit.
víte, kdo já jsem? Ještě jste se mi bohužel nepředstavil. A milý pardon, spíšet L. Poirot. Těší mě. K vám to jméno nic neříká? No, je mi nějaké povědomé. Možná, kdybyste trochu napověděl. A slyšte, Bakiová, pan Poirot je samý detektiv. Detektiv? Opravdu? Musím s politováním konstatovat, že dnešní mladá generace má velké mezery ve znalosti známých osobností. Důchodem, to jsem tak dala, ale přátelé mi říkají Niky. A, krásné jméno. A můžete mi říct, máte pistol značky Mause? No, mám. A mohla bych to vidět? Mami, tady. A tak, to za někdo vypáří zásuvku. Jste si tím jistá? Podívejte se. A co pistole? Je pryč? Mademoiselle, stále ještě věříte, že to byly jenom náhody. Co to začíná tu pochybovat? Znášíte lotu? Ano? A Elfy, to bychom tedy měli. A nyní si položíme otázku, která nezní chybět žádné detektivce. Kdo by mohl mít prospěch z vaší smrti? To opravdu nevím. Je tu sice tenhle dům, ale je zadlužený až po střechu. Ano, ano. Děkuji. A máte ještě příbuzné, které by mohly přijet? Možná Maggie. A kdo to je? Sestřenka z Yorkshire. A přijeli? Určitě. Evgen, tak jí zatelegrafujte, aby přijela hned v pondělí. A v neděli, pane. V neděli? No tak, pak přijdu v pondělí. To se mi zrovna hodí pořád, takový malý večírek. Jo, tak já, my přijdeme rádi. A opravdu se někdo kolem vás nemotá, já bych takový zvláštní člověk, takovej vůbec ne. No, tak to nevadí se. Co to tady děláte? Okamžitě si děláte. Mademoiselle je nemocná. Ale to nesmí je nic zařeč. Před půl roku jsem měla na své vážnější operaci a každý den před jídlem musím půl hodiny odpočívat. Nařídil to doktor. Správně. A my si za tím tady počkáme, než vy se myslíte. Víte, co říká Božena Rajsová o srdci Bakajové? Je to baron Krášek Kudlík. A co ostatní? Protestovali? Ani moc ne. No, já si vždycky spolehám, jestli chci na svůj vlastní úsudek. A vypadá to, že vražda se brzy stane. Hej, Stinci, katastrofa se blíží. Řeč je vynález
aby člověk nemusel myslet. Už jste pochopil můj závěr? Obával se nikoli. Co je naším úkolem číslo jedna? Zajistit stačně Bakalejové bezpečnost. A to není tak snadné. Nemůže přece strávit noc u ložnici mladé dámy. My můžeme udělat pouze dvě věci. Za prvé, nahnout trochu strach, aby sama na sebe dávala pozor. A za druhé, obstarat nějakého důvěryhodného svědka, který s tím vším nemá nic společného. Mohu z vás ještě na jednu zeptat? Ano. Jak to? Či nestáhnete? Skoro bych řekl, že máte ještě černější, než se vám lidé předrobě. To je pravda. Chcete říct, že vám bude černá? Přesně tak. A to je z vědeckého hlediska nemožné. A... Čtěte. A revy. Vrátí vašem basům a bolsům původní barvu. Máme o pěti odstínek. Světlé, rusé, fyziálné, kaštanové a černé. Proboha, pojďte, vy si bavíte, Kmír. Konečně jste pochopil. Bože, tady příště nesmyslím, že máme umělý Kmír. Umělý Kmír? Dobrý den, pánové. Vy už jste přišli, jakože už to ale neřekla. A to nevadí, manžel. Jak vidíte, váš příklad v hospodě. Co to je Maggie Bakalejová? Bonjour, mademoiselle. Já jsem Hercule Poirot. Hercule Poirot? Představovala jsem si vás trochu jinak. Oh, myslela jsem, že jsem starší. To ani ne. Oh, děkuji za upřímnost. Aby se rozuměla, nevím. Tito dva pánové se zde moje tělesná stráž. Chraň mě před zločince, který mě chce zabít. To má vtip, ale nebo zase trochu fantastický. Bohužel, slečná Nikki tentokrát vůbec nepřehání. Ale že ona přece nemá žádné nepřátelé. No neříkal jsem vám to. Nicméně, slečno, nevím, že život vaší sestřenky je v nebezpečí. Nevadí vám, že vám říkám Nikki. Proč? Všichni mi tak říkají. Ale ve skutečnosti se všechno jenom Magdalena. O, jako vaše sestřenka? Ano. Ahoj. Ahoj. A co si nás čekáte? Kolosální ohňostroj. Co budete mít, pánové? No, že tam je dost velký náskok. A myslím, že se to já také. Ale nevím, si vás mým obtěžovat v úvodu úřední záležitosti, ale mohl bych u vás jít pro navštívit ve vaší kanceláři. No, prosím, přijďte kde libo, jsem tam celý den. O, děkuji. Máte? Máte nádhernou šálu, madame. Překvapilo mě, že se vzdáme na zadek. Ty přeci nemáš černou barvu ráda. Jsme tady všechny tři černé jako to vy. Pojďte nám, přátelé. A dobrý den, paní Kurovtová. Pan Poirot je tady taky. To jsem ráda, že vás slyším pozdravá, pane Poirot.
mrtvá. Mrtvá, kdo by je zabíjel, není. Ta ha oklamala vaši šále, stejně jako mne. Já jsem to být tady, já bych šťastnější, kdybych můžela. No, podívejte, prosím. Podívejte, Poirot, teď mám stále kravice. O, už jsem si myslel, že jsem ji někde zapomněl. Zadlužený až po střechu. A co paní Rajsová? Taková malá částka, kterou bys věděla, to nestojí za tak velké riziko. Vyločili jsme tedy možnost peněžní. A jaké naše motivy by mohly hrát? Pousta, nenávist, žárlivost. Bravo, Bonami. Ale dovolte, abych se zaměřil na jiný motiv. A to je strach. Počuji, mamazel, doufám, že se vám podařilo alespoň na chvíli přijít. Ano, vzal jsem si prášky na spaní, jak se poradu. Ale řekla byste mě laskavě, jak se jmenuje váš domácí lékař. Doktorka Grahamová. Napsala byste mi laskavě její telefonní číslo. O, děkuji. Rád bych ji zatelefonoval. Mohl bych použít vašeho telefonu? Ano, je v ložnici. Děkuji. Slečna Matilda, mohl bych se vám něco zeptat? Poslouchám. Jak to, že Maggie měla vaši šálu? Ano, ta šála. Všimla jsem si, že se Maggie třese, tak jsem jí nabídla, že jí něco donesu. Tvrdila, že má se moje cestovní vlášť. A navíc jsem mi dala prášek proti bolení hlavy. Vraceli jsme se zrovna, když orchestr začala. Právě jsem to s vaší doktorkou, madam. Společně jsme došli k rozhodnutí, že bude nejlépe, když tento dům opustíte. Odejít odtud? Jenom na několik dní. Doktorka Grahamová slíbila, že si pro vás přijede. A osobně vás odveze do nemocnice. A vy si myslím, že pomůže vám na zaskupy. Dobrý den, pane Pánové. No, přejete si ještě něco dodat ke své včerejší výpovědi? Tak ne. Tak co vám leží na srdci? Francis. Rád bych věděl, ale proč si mě nechce vzít? Mordie! Já nejsem žádný Moskou, jste jediný kanceláře, který má srdci žádný lepše a nevěrné manželky. Já jsem rád tím pohadu, pane! Já vím, že vám moje otázka připadá hloupá, ale mám pocit, že to, co se tady v poslední době děje, má nějakou spojitost s Francis. Vyjádřím se trošku přesněji. No, Francis někdo telefonoval hned o tom, co přijel sem. Od té doby je rozrušená, jako by měla z něčeho strach. Myslíte od té doby, co se vrátila z Tavistoku? No, jak jste na to přišel? Jsou věci, které vím, i když mi to nikdo neřekl. Pokračujte. No, a kde tedy byla? To bohužel nevím. Měl jste si zeptat. Neměl jsem odvahu. Je v posledních dnech taková divná, jak by měla z něčeho strach. Jak se mohl opovářit? Ale bože, Francis! Bavit se o mě za mými zády! Jak si to vysvětli? O mých soukromých starostech a s tím to ti neodpustím nikdy! Ale prosím... Nikdy! Když mě zajímal, že si v podobných věcí měla zkušenosti tak vyšeli. Požádat, ale musíte mi slíbit, že mne ve všem poslechnete. Ano. V nemocnici se nesmíte s nikým stýkat. Výjimkou jsou pouze tři osoby. Doktorka Grahamová, určená ošetřovatelka, samozřejmě já. Rozumíte? Ano.
mademoiselle, pro vaši bezpečnost. Pro moji bezpečnost? Co pak na ní teď záleží? Všechno je pryč, pryč. Nechce, aby se mi s něčím svěřit. Ale to s tím nevím, nemá vůbec nic společného. A nevadí, jen povídejte. No jo, aspoň mě to přestane trápit. Měli jsme se brát, ale to mě překvapení, teď je mrtvé. Kdo? Michael Seaton. Mopam, tak proto jste měla ty černé šaty? Proč jste mě to neřekla hned? Pořád jsem doufala, že ho najdu, ale když to hlásili v těch zprávách. A potom nechtěla se zkazit večírek. A když se o tom začali bavit, myslela jsem, že to nevydržím, že začnu křičet. A tak jste rady odešla. Vzpomínám si, říkala jste, že si jdete pro Kabelku. A musíte jít. Doktorka Rahamová čeká. Konstantin se objevil, ani se to není čistotu. To mě nepřekvapuje, za to já jsem něco objevil. Opravdu, a co je to? Nikki byla zastoupená s Michaelem Seatonem. A co to znamená? Slyšel jste, jak včera pan Charles Weiss mluvil o té soudnici? Seaton zemřel jako boháč. Ale nevěděl o tom. Nevěděl pouze, že ten spor vyhrál. A dál? On a Nikki se měli brát. Co když Seaton po jejich zasnoubení odkázal všechno Nikki? Vy jste genius, Poirote. O, to je ten chybějící článek, který mě chyběl. Skládanka je celá. Začneme jí tedy rušky. A teď bych si dal kávu, myslím si. Všechny? Odpověděla jste si sama, madam. Dozvěděla
naše Elfy volají také. Dobrý den, váčně pořádíte? Ano, dobrý den. Tak co přemýšlel jste o našem případu trošku? Co víš, v případě nevím, než to vůbec on? Ten brak má možná sexuální komplex a zabíje lidské ženy. Teď by mohla přijít, třeba paní Rejsová. A potom asi já, ne? To je nehorázné. Tak se podíváme na menší. Co to hledáte? Jen si tam odvrátím svůj čas. Podívejte se. Milostné dopisy od majitla Sýtna. Telegraf od lidí. Přijedu úterý. To je zajímavé. Moc tak. Co to tady děláte? A prohledám psací stůl. Povím! Tak proč se ptáte? Něco vám řeknu, pane. Vy nás tady všichni podezíráte, ale není to podezření jste vy. Nejdřív se k nám nastrujete, potom si do postele poručíte zahřívací léto a kolik je léto. A teď na tom se sedíte pro mě. Můžete mi říct, kdo vlastně jste? Jmenuji se Elky Poirot. Poirot? Hercules Poirot. Moc hezké jméno. Řecké. Vám to jméno nic neříká. Počkejte, nejmenuji se taky ten karetnický sol. Co tak vypadám jak frizér? Zrovna. A neuvěřitelné, bez měte si laskavě na mě, to míří se detektiv. Proto mi mamma Zelniky dovolila, abych si prohlédl její psací stůl. No to je nevina, a kdy pak vám to dovolila? Sedněte si. Žil v Americe muž jménem Edison. A tento pan Edison vynalezl přístroj, kterému se dnes říká telefon. Díky tomuto vynálezu jsem se mohl domluvit se slečovníky. Jasné? Tak proč se to neřekl? No, protože jste mi nepustil ke slovu, madam. To vy zůstanete. Musíte mě odpovědět ještě na pan otázek. Jenom nechtěte vědět. Na to vám odpovím jako v každé pořádné detektivce. Nic proti mě nenajdu. Monami, teď myslíš, baby. Byla jste tam překvapená, když jste se dozvěděla o smrti slečny Maggie? Samozřejmě. Bylo to moc hezké ještě. Ale kdyby to nebyla Maggie, ale třeba slečna Nikki, tak by vás tak nepřekvapilo, že... Co je to za divnou otázku? Vzpomínáte si, co jste říkala včera ráno. Když jste slyšel do kuchyně pro snídaní, říkala jste, slečna Maggie, opravdu slečna Maggie. Co je na to půjčeno? Zaslechla jste výstřel? Ne, co pak to bylo možné při tom ohnistroji? A nevíte o něčem, co by nějak mohlo vysvětlit smrt slečny Maggie? Možná, že ano, ale vy byste tomu asi nerozuměli. A pokusím se. Tohle je starý dům. To vím. Velmi starý dům. Máte tím na mysli, že by tady mohla být nějaká tajná skrýž? Přesně. A myslím, že zrovna v tomhle pokoji. Nebo to bylo v Tílově? Na to už se nespomínám. A ještě tím, co vám povím, pane Vierte. Ten Edison nevynáš tohle, ale Maja uplynula a měl byste se tam co nejdříve jít podívat. Rád bych věděl, si ta ženská je opravdu tak blbá, nebo tak prohnaná. Nemohl jste si jít tam bez nich okryt? Nemohl. Víte přece, že Angličané reagují na přímou otázku. Jsou podezíraví a proto se uzavřou jako šnek do ulity. No. Ale jsou to obavy o její život. Jak si
pana Orda, aby to dovezl někdy, protože někdy volá, že má chutné překládové bombo. A mademoiselle, jste si jistá, že vás opravdu volá mademoiselle Lidi? Ano, to je známý hlas. Ano? Co? Mondier. Děkuji, že vám za zprávu. Ano, děkuji. Tak co? Je mrtvá? Niky, a mrtvá to není možné! Ne, děkuji. A uvězdu si nás prosím, pro jenom
nemocnice. Samozřejmě. A kdy nezapomněla vám pro vás dopis? A dopis? Od koho? Od Vigy. Dostala před hvězdem z Jorkší výtka. Po tom, co se stalo s tečnou Vigy, by vás chtěla mlouzení. A, děkuji. Drahá Žaneto, dojela jsem v pořádku. Počasí je tady báječné. Nikdy je opálená, ale už tak nevyvádí. Zdá se mi, že má nějaké starosti. Je taková neklidná. Stále ještě nevím, proč se nemohla přijet až v úterý. Za chvíli bude svačina. Večer má být ohňostroj, moc se těším. Píše ještě, že před svačinou odnese dopis do schránky. Do schránky na domě? Pan Krok tam hodil dopis se závěti. Hládnu dříve a stále ještě nedošel. Komen! Jeden důvodů, proč jsem přijel, pan Krokovi. Stáno, přišla poslední vůle mojí sestře. Poštou? Ano, normálním způsobem. Normálním způsobem jste dostal v sobotu ráno. Není vám chybné, že závěť putovala 6 dnů a přišla teprve po smrti mademoiselle Niki? Ano, máte pravdu, je to nepodivné. Máte závěť sebou? Ano. Mohl bych ji vidět. Je mi líto, ale obsah poslední vůle se může číst až po porodu smrti Niki za přítomnost přátel a rodiny. A já vám říkám, že budete číst ještě dnes. Není to možné. Je to možné. Sezvěte všechny, kteří mají přičtení poslední vůle a oznámíte její obsah. Dobře, to by teda snažilo. Mohlo by to být zítra ve tři hodiny u mě pracovat? Ne, bude to dnes večer a zde. Víte zajisté, kdo všechno má být přítomen. Spolehám tedy paní na vás. Doufám, že nebudete žádnému omylu. Jsem nikdy nestala, pane Kolonte. Pak prosím, opravdu čestná výjimka, protože i já, Elkin Poirot, se nikdy mýlím. A mohl byste říct, že jsem se u mého přítele, pane kapitán, může být mnohem prostější. Stalo se něco? Ne, ano, ale teď bych to jistě přiměru se díral. Jistě víte, kdo je vrah. Samozřejmě. Jistě ty postavy, kulha na tvou nohu, šila na prvé oko a na zády mám rád a věci. Jděte! Čeká mě ještě hodně práce. A to si mnoho lidí myslí, že vražda je zábava. Ale musím jim hned řekli, že nám stačí ten zahraní kdo. Pak ať mi někdo
Jsem rád, že mohu vaše přání splnit. Všechny ty peníze, to já jsem je mohla utratit opět.